Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tu máme nějaký fun balíček od mojí kamarádky, konkrétně od Fidorky.cz. Zároveň tu mám i na reakci svoji sestru, Šlejch Míšu Plíšu. Podívej na její kanál, dej jí odběr, teprve začíná, ale máš tam vidět i mě, že jo? Jo, čau. No, takže my se jdeme podívat na ten balíček. Takže vypadá to teda takhle. A já do toho teda šáhnu. Jo, to bylo docela na vrchu. Dobře. Mám tu dopísek pro šlejchkoně.cz od Fidorky.cz. Je to teda moc hezky napsaný. Nějak střídavý barvičky, to se mi líbí. To se mi líbí, takhle budu asi taky psát. Jo, to je hustý. Prostě je to pěkný. Co na to říká naše reakce? Jo, fakt dobrý. No, super, já si myslím, že je to asi fakt taky dobrý, no. Dobře, takže já to jdu teda otevřít. Jozisky, ten jednorožec. Ten je fakt krásný. Tak jdu číst. Tak přeložím tak. Ahoj moje milovaná klisničko. Děkuji, že mě nazýváš tak jako koně, protože všichni víte, že já jsem kůň prostě. Zdraví tě tvá Fidorka.cz. Především tě chci informovat o tom, že jsem si odstranila svůj kanál na YouTube. No, takže pěkně děkuji. Jako proč, ale já jsem tě tam teď chtěla nalákat odběratele. No, dobře tedy. Jsem naštvaná, fakt si s tebou ještě o tom promluvím, jako. Jestli nebudeš náhodou natáčet se mnou, jo? Takže to se možná taky tady objeví její hlas. Druhá informace. Posílám ti arabskou klisnu a pár doplňků pro šlejch. Klisna se u mě jmenovala Šaga. Pokud se ti jméno nelíbí, můžeš ho změnit. Jasně, že se mi líbí. Vždyť to je úžasný jméno jako Šaga. No sice nevím, jestli se to k tomu bude hodit, ale tak. Jo, prosím, přečti do videa. Jo, jasně, to čtu do videa. A ten jednorožec, ten se mi líbí. To si vystavím. To si někde vystavím. Tak, co na to naše reakce? Úžasný, taky bych něco takového chtěl dostat. I možná, jo. Super, tak jestli tě bude to zajímat, moje milovaná sestřičko, tak můžeš někomu takovýhle balíček poslat. Jako výměnný fan balíček, on ti pošle zpátky a možná tam budeš mít něco taky takovýhleho. Když s tebou ráda natočím na to taky reakci. Takže šahám dál do balíčku. Jo. Podsedlové deky. Dobře, ono je to tady nějaký sešitý, takže asi to budu trhat. A nechce se mi to roztrhnout. Jo, super. Takže já si asi vezmu nůžky a... No, tak to je lepší. Takže máme tu takhle dvě asi. Nevím, tak mě nejdřív láká ta bílá. No tak to je boží. No tak to je boží, to má beránek, normálně to má tady beránek. A tady je to takový pogumovaný. Ty vogy, to se mi fakt líbí. Počkejte, já to vyzkouším nějakému koníkovi, jo? Takže měla jsem tady po ruce Claire a ty vogo, jako je to dobrý. Jako jestli si to vyráběla, tak jako musím říct, že je fakt úžasný materiál. Tyjo, no to je něco. Dobře, takže já to pak ještě vyzkouším na tu arabskou klisničku, kterou mám v tom balíčku. OK, šahám dál. Jo, konečně to přečtu. OK, máme tu překvapení, já to asi budu takhle rozstřihávat. Tak. A něco mě tady štímná. Aha. Takže tady je něco. Počkat, to bude ohlávka? Ne.
Jo, aha, to je takhle. Jo, takže to je nějaká parelka jenom s nánosníkem nebo něco takového. Jo, a vypadá to dobře, jako dobrý, no. A tady, bože můj, já jsem jí poslala tuhle ohlávku a ona mi ji poslala zpátky. Aha, tyjo, to jsi měla nechat, ale to není fér. Takže abyste viděli moje vyráběná ohlávka, jak padne koníkovi. Tak. Takhle. Z druhé strany má tady teda kytičku. Claire zrovna sluší tato ohlávka. Takže dobrý je to teda. Jo, já jdu teda dál. Takže šahám. Jo. A co je tohle? Bandáže. Já dostala bandáže, ty vogy. To je jak prstýnek. Co na to naše porota, to jsem zapomněla. Vtipný, jako. Taky bych to chtěl nosit na kopejtku. Jo, super. A teď mi ještě řekni reakci na to, co jsem dostala, na to ohlávku a to něco. No teda vadí mi, že ta ohlávka je prostě růžová a ta podsedlovka, nebo to s tím beránkem je fakt úžasný. A to nějaká ta parelka, jako, to je taky fakt dobrý, jako, není to špatný vůbec. Jo, a můj prstýnek, bandáže je fakt dobrý, no teda. Takže já jdu ty své milované bandáže nějak rozbalit. A vůbec se mi to nechce trhat. Ale roztrhla jsem to. Ono se jí to propilo. Dobře, takže sakra, kde jsou ty bandáže? Tady jsou. Jo, aha. Takže lidi, ty bandáže jsou udělané z takový té gumy. Třeba jak je do kalhot, nebo něco takového. A je to teda nabarvený asi fixem, nebo nevím, asi fixem. Jsou tady teda takhle dvoje. A já teda tyhle je růžový, nebo jaký to jsou, já teď momentálně vůbec nevím, tak jsem jednu ztratila. Za chvíli najdu, ale prostě to vyzkouším Claire. Jo, Segra ji našla, tu ztracenou, OK, takže dobrý. A prostě to vypadá dobře, na tom koníkovi to fakt drží. Jo, líbí se mi to, je to fakt super. Takže takhle teda je Segra našla. Dáme teda sem a šahám na poslední balíček. Glista. Není to teda zabalený, je to teda na volno. Ty vogy. Já to asi rozbalím mimo kameru, protože toho krepáku je tam hrozně moc. Dostala jsem se teda do žluté vrstvy a už ji jako vidím ji, to je úžasná. Jak se to rozdělává. Aha, on je tady ještě takový. No tak ta je boží. Šaga, že se jmenovala, jo. No tak to se bude jmenovat no rozhodně i teď jako Šaga. No tak ta je úžasná. No, tak já jí teď vyzkouším ty věci, co jsem teď vlastně dostala. Jo. Dobře. Ale vyzkouším to nějak postupně, protože jako ohlávku a tu parelku, nebo co to je, asi dohromady mít nebude, že jo. Takže asi budu fotit s kačkou z mojí jeskyní a užijte si zbytek videa. Takže, pověz, jak se ti líbilo video. Úžasný, jako fakt dobrý.
Jo, takže kdyby si dostal tohle, tak jak by si se cítil? Úžasně, já bych se cítil, já bych byl nejšťastnější kůň na světě, to ti povídám na rovinu. Fakt? Tak to jsem rád, že se ti to takhle líbí. Já jsem teda taky ráda, že se ti to líbí. Ne nějaká... Jo, je menší než mě, dobře. Takže teď si teda budu zkoušet ty nějaký věci, jo, takže bych ocenila, kdyby si šel pryč. Jo. Dostala jsem teda bandáže. A to 2. Tak. Jako další jsem dostala něco. Nevím, jak to mám nazvat. A zároveň i ohlávku. Tak. A nakonec podsedlovou dečku. Ale počkat. Tam v těch podsedlovkách, tam je ještě jedna, ale. Jo, tam je ještě jedna. Nějaká zelená. Jo, tak za to taky díky, samozřejmě. Tak jenom nějaká, vypadá to jak tráva. Takže to taky teď budu zkoušet. Jo, to bylo jenom takhle mezi to video. Tak, a tohle je ta poslední podsedlovka. Je teda takhle zelená. Mně se teda líbí úplně všechno, co jsem od ní dostala. Jsem za to hrozně moc ráda. Takže já se s váma loučím. Čau. Čau.